Dobrý den, mým dnešním hostem je Jana Štefánková. Ahoj Jani. Ahoj. Já jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání do mé talk show. Já vím, že to nerada slyšíš, ale jseš a budeš určitě pro většinu národa sexy symbol. Nicméně, jaká je Jana Štefánková dnes? Ano, tak já myslím, že Jana Štefánková má dneska těch přívlastků určitě více, jenom ne ten sexy symbol. No, tak. Tak známe se strašně spolu dlouho, ale asi... A sexy seš pořád za tu dobu, co tě znám. Děkuji. Dneska se cítím být nejvíce máma. Mám prostě dva syny, klukům je 8 a 7 let a prostě jsem máma na plný úvazek, ale samozřejmě... Po mateřské dovolené jsem znova hledala nějaké příležitosti, abych se mohla také zapojit do pracovního procesu, protože po mateřské dovolené už jsem prostě neměla se kam vrátit, co se show businessu týče. Takže jsem prostě začala pracovat, začala jsem podnikat, založila takže jsem společnost. Promiň, z show businessu do biznesu. Ze show businessu do biznesu. Já si vůbec myslím, že show business je vynikající příprava pro ženy, aby mohly vstoupit do biznesu. Přece jenom člověk jako mladý prostě vstoupí do opravdu, řekla bych, jednoho z nejtvrdších biznesů, co vůbec je. Člověk se musí naučit číst ve smlouvách, musí se naučit prostě jednat s agenturama, musí se naučit jednat vůbec sám za sebe, spoustu věcí si vyřídit v cizí zemi, v cizích jazycích. Takže já si myslím, že ta příprava z show businessu na show business je úplně ideální. Což jsi začala velmi mladá, že jo? Takže to byla asi opravdu velká průprava hned od začátku, od tvého raného mládí. A škola života určitě, nepochybně. V titulcích jsi jako zakladatelka společnosti Bling Bling. Mm-hmm. To je společnost, která se zaměřuje na co, nám řekni? Společnost Bling Bling, náš vlastně hlavní biznis je, že pořádáme semináře v oblasti etikety, biznis etikety a etikety stolování. Vlastně já jsem se poprvé s tímhletím setkala během svých studií v Honolulu, protože já jsem po maturitě odjela právě na Havaj, a kde jsem na University of Hawaii teda studovala angličtinu. A co mě tam tehdy strašně nadchlo, bylo to, že každý absolvent vlastně této univerzity musel absolvovat seminář o business etiketě. A já si prostě myslím, já už tehdy jsem si slíbila, že jednou něco podobného uvedu do života i tady v České republice. Samozřejmě tehdy mi bylo 19 let, takže člověk musí do této profese dozrát, musí si taky vystudovat nějakou školu k tomu, musí zkrátka moci předat nějaké zkušenosti, které samozřejmě nejdou předávat v 19 letech. Takže to je vlastně náš hlavní biznis společnosti Bling Bling je právě pořádání seminářů v oblasti obchodní a mezinárodní etikety a etikety stolování. Já se nemůžu nezmínit, že jsi úspěšná moderátorka. Děkuji. Je pravda, co se říká, že většina modelek skončí nebo začnou vlastně svoji kariéru a následuje vlastně jejich profese moderátorky, úspěšná nebo méně úspěšná. Ale já o tobě vím, že máš jednu velkou přednost, které jsi se již zmiňovala, a to, že jsi moderátorka v několika cizích jazycích, což ne každá vlastně moderátorka je schopná, ač profesionální. Takže je to pravda, že ty moderuješ vlastně, co já o tobě vím, i v angličtině, ne? Moderuju v angličtině, moderovala jsem i v němčině a v ruštině, ale fakt je ten, že prostě člověk úplně nemůže sedět na dvou židlích. Strašně ráda si jdu ještě občas takovouhle nějakou akci odmoderovat. Samozřejmě klienti jsou stále věrní, což za to jim teda hrozně moc děkuju, ale už to není prostě moje hlavní činnost, které bych se věnovala na 100%. Právě ten biznis, tomu bych se chtěla věnovat víc, ale jak říkám, strašně ráda si občas jdu ještě nějakou akci odmoderovat, právě ať už třeba v češtině nebo i v cizích jazycích, protože mě to tak nějak udržuje v kontaktu s klienty a prostě člověk se musí krásně oblíknout a někdo tě nalíčí, učeše, takže to mě tak nějak baví a trošičku ještě se takhle jakoby jedním drápkem prostě toho showbiznesu alespoň dotýkám. Jana Štefánková je dnes známá nejen jako sexy symbol, ale také je spojena s jednou destinací, s jedním jménem, a to jsou Seychely. Jani, co ty a Seychely? Tak Seychely, to byla láska na první pohled a prostě jsou lidi, kteří si zamilují Seychely a neustále se tam vrací, a pak jsou lidi, pro které jsou Seychely úplně lhostejné. Já patřím do té kategorie, logicky do té první kategorie. No je ale to... pomeň, že ti do toho vstoupím, ale jak to, že tak, nebo řekni nám vůbec tvoje první návštěva, jak se odehrávala, kdy a vlastně proč jsi tak zamilovala do těch Seychel? Moje první návštěva proběhla vlastně už téměř před 20 lety. Je to neuvěřitelné, ale příští rok v roce 2014 slavím 20 let od svého prvního vstupu na Seychelské ostrovy. A
proč jsem se do nich zamilovala. Já si myslím, že je to jako s každoukoliv jinou zemí. Mm-hmm. Strašně záleží na tom, kdo ti tu zemi ukáže. A v té době já jsem byla zamilovaná do honorárního konzula, do Ernsta Pindura. Mm-hmm. On miloval Seychely, miloval mě. A prostě tak nějak všechno se to prolnulo, že jsem prostě byla ve správnou dobu na správném místě a prostě jsem se do téhle maličké zemičky uprostřed Indického oceánu jednoduše zamilovala. A prostě spousta lidí se mě na to ptá, co vlastně na té zemi tak miluju, že to je strašně malá země, že se tam třeba určitě musím hrozně nudit, ale je to zvláštní, já jsem se tam nikdy v životě nenudila. A byť už tam znám opravdu spoustu nádherných míst, ale na Seychelách je úžasné to, že člověk celý život může objevovat, protože Seychelské souostroví tvoří 115 ostrovů. Mm-hmm. Dneska tam je navíc ještě jeden umělý, o kterém si ještě budeme povídat. Ale právě to člověku nabízí to, že jen tak ty Seychely neprocestuješ. Že než prostě objedeš 115 ostrovů, to ti opravdu může zabrat celý život. Takže to je to, co mě právě tak láká na Seychelách a baví. Mm-hmm. A Janě, kolik teda, když ty jsme v podstatě nabídla otázku, kolik jsi jich procestovala ty těch ostrovů? Já jsem jich zhruba procestovala asi tak 25, tak to je takže to ještě není tak moc, ale... A máš mimo teda Mahé nebo Pralinu nějaký takový, protože u nás jsou známý, že Ladyk, právě to jsou obecně známé ostrovy, ale nějaký takový typ tajný, který tě okouzlil z těch ostrovů? Který není tak známý. Já třeba miluji North Island. North Island já pamatuju ještě jako opuštěný ostrov. Mm-hmm. Prostě je to absolutně kouzelný, nádherný, vysoký ostrov, který je velice blízko vlastně Mahé. Ano. Je to na severním cípu. Je to kousek od severního cípu vlastně ostrova Mahé. A právě proto, že si ten ostrov pamatuju jako ještě neobydlený, tak proto je to pro mě tak vzácné, protože dneska už je na něm velice luxusní rezort. Je to vlastně jeden z nejluxusnějších rezortů na světě. A vůbec pro mě Seychely jsou právě tak vzácné proto, že tím, že jsem tam 20 let, tak znám i ta místa, kde dneska už jsou prostě opravdu nejluxusnější rezorty, kde si je dokážu ještě vybavit právě jako ta opuštěná místa, ty opuštěné kouty, kde jsem zažila prostě spoustu krásných chvil, právě protože to bylo ještě opuštěné. A takže pro mě jsou třeba některé tahle ta místa, tyhle ty ostrovy prostě mají neopakovatelnou atmosféru. Takže třeba North Island prostě je překrásný ostrov, ale další třeba nádherný ostrov je Fregata. Fregata je ostrov, který je soukromý, patří jednomu německému podnikateli, už tam taky vlastně působí strašně moc let na těch Seychelských ostrovech. Má to taky, tento ostrov má neuvěřitelnou atmosféru, neuvěřitelné kouzlo. A to je právě to, co Seychely mají, že oni působí prostě až magicky na člověka. A je to právě způsobeno tou panenskou a čistou přírodou, kdy člověk opravdu se může úplně sám sobě věnovat. A já jsem nikde jinde na světě, byť jsem hodně zcestovala, jsem prostě tyhle ty pocity neměla. Tak jak vidíte, diváci, láska může za vše a láska k cestování je vlastně ještě větší láskou. Dneska Jana má hlavně tedy lásku k těm Seychelům. Když to tak vyprávíš, Janě, tak ti věřím opravdu. Ale nicméně nebudu já třeba zklamaná, když jsem ty Seychely neviděla před těma 20 lety a uvidím tam opravdu třeba, jak říkáš, už ten komplex a neumím si to představit v té panenské podobě. Já si myslím, že ne, protože pořád je jenom nějakých 6 ostrovů obydlených z těch 115. Takže pakliže by člověk chtěl jít opravdu za tou rajskou nepokaženou přírodou, tak těch příležitostí je tam pořád ještě strašně moc. Je to dostupné. Co prostě návštěvníci hlavně oceňují, je teplota oceánu. Prostě teplota oceánu je 28 stupňů Celsia. A to je prostě něco, a čistota oceánu a barva oceánu, to je něco, co prostě člověk málo kde vidí. Ale samozřejmě vím, že třeba klienti říkají, že na Tahiti nebo vůbec v této francouzské Polynésii jsou ještě takhle nádherné odstíny modré, ale je to prostě pro nás Evropany daleko. Seychely mají ohromnou výhodu v tom, že jsou prostě, nechci říct, co by kamenem dohodil, ale prostě přes Dubaj je tam člověk opravdu strašně rychle. Dneska z Prahy lítá každý den spoj do Dubaje. Z Dubaje dokonce dvakrát denně lítá spoj na Seychely, takže prostě Seychely jsou dostupné. Seychely jsou dostupné, je tam člověk za 9 hodin a to je zkrátka blízko. Takže naprosto ideální destinace. No to v každém případě, zmínila si tu Polynésii, my jsme tady zrovna měli pořád o Polynésii, protože mě teda Polynésie oslovila, ale má opravdu ten jeden podstatný tedy handicap a to, že je to podstatně dál, než jsou Seychely. Ty jsi mluvila o tom oceánu, to znamená, já vím, že jsi potápěčka,
Nevím, jestli jsi rybářka, ale nevím, jsem jestli... Jsem i rybářka. Mám vlastně rybářka, takže jsem i rybářka. Vlastně už dneska jsi i rybářka se svými rybáři. Ale je to tedy ráj pro potápěče, to jsme zmínili, pro rybáře. Co ještě na tom moři, jako vlastně se dělají výlety asi a jezdí, takhle zeptám se, protože já si to fakt neumím představit, je tam mezi těma ostrovama všema jakoby lodní doprava, nebo to si musíš najmout? Nebo jaké jsou vzdálenosti jakoby vůbec mezi těma ostrovama? Já ještě jenom doplním tu tvoji otázku, ještě to ráj pro šnorchlisty, ráj pro jachtaře a plachtaře. Jinak dneska se strašně, co je takový populární sport, který se hodně na Seychelách teďka rozvíje, kiting, ano. Což je velice, Seychely jsou ideální právě pro kitisty, takže kiting je ideální, paddleboarding, který je dneska taky strašně populární. A jinak samozřejmě je tam spojení, jsou tam ferry mezi ostrovama, mezi těma hlavníma, je to vlastně pravidelné ferry, které jezdí dvakrát denně, takže prostě je to dostupné. Navíc pronajmout si loď na Seychelách, když se nebavíme o opravdu jakoby luxusních jachtách, není zase tak drahá záležitost. Takže člověk prostě opravdu se dostane bez problémů na jakýkoliv ostrov. Samozřejmě doporučuji vzít si profesionální crew, protože přece jenom i vidím, že turisté, kteří mají třeba lodní papíry udělané v Chorvatsku, tak přece jenom oceán se chová trošičku jinak. Takže určitě doporučujeme si vzít profesionální crew, ale prostě ostrovy jsou dostupné. Jako Jani, tvůj výraz mluví za vše. Já jenom, když jsem na Seychelách byla, tak si pamatuju jednu věc a to, že v 6 hodin se tam setmí a tma tmoucí. A to je taky už nějakou dobu, takže tam nebylo světlo a já jsem byla trošku taková jako překvapená, že pak už teda nic, spadla klec a tma. Je to 6.30, je to 6.30, ale i to je samozřejmě pro nás Evropany takové zarážející, protože samozřejmě lidé tam později vstávají, takže si pak ten den hrozně moc zkrátí. Mm-hmm. Je to dané polohou tím, že jsou Seychely vlastně 4 stupně pod rovníkem, takže proto se tam takhle rychle stmívá. Ale člověk pak, když si chce Seychely užít, tak je dobré si ten režim tam trošičku nastavit a vlastně stávat dříve a chodit dřív spát, tak to prostě je a člověk si ty Seychely užije potom báječně, protože musím říct, že východ slunce je něco nádherného na Seychelách. To je prostě opravdu něco nádherného. A to je v kolik asi hodin tady? Je to zhruba právě kolem té 6. hodiny ráno. Ano. Takže tím si krásně člověk jakoby protáhne den, prostě ta rána jsou opravdu nádherná. Ještě ten vzduch je takový svěží, není ještě tak horký jako večer. A i ty barvy jsou takový nějaký jasný. Rána jsou opravdu na Seychelách nádherná. Takže doporučuji si trošičku ten režim tam posunout, aby člověk měl ten den co nejdelší. Tak to musím jít do sebe, já nejsem ranní vstávač, tak to je asi ten hlavní problém. Ale Jani, zeptám se tě ještě, když mluvíš o Seychelách, tak to jako máš tam něco, co by si třeba řekla, že je úplně nejvíc, jako co máš nejradši, jako co se týče jídla, nebo vůbec o gastronomii, nebo vůbec o lidech. Já věřím, že i ty domorodci tě oslovili. Určitě. Je to prostě, samozřejmě tam mám spoustu přátel, spoustu kamarádek, přece jenom jsem se tam objevila ve svých 19 letech, takže těch kamarádek tam mám spousta. Z některých se staly samozřejmě supermatky, mají 4-6 dětí třeba, takže samozřejmě... To mají Seychelané tolik dětí, jo? Mívají dost dětí, ale mívají třeba i jedno dítě, je to prostě různé. Takže prostě ty mé kamarádky, prostě některá třeba i zůstala bezdětná, teda když jsme u těch dětí. Ale tak to prostě jako všude na světě. Ale je to právě, jak říkáš, je to mix všeho. Je to mix té osobnosti těch lidí, té jejich mentality. Je to přátelský národ, není nějaký prostě agresivní, jako vidíme u některých velkých národů, který prostě jsou takový, že by tě spolkli. Tam ti lidé tě prostě nechávají dýchat, dávají ti tvůj životní prostor, berou tě takovou, jaká jsi. A přijmou takhle jako cizince nebo Evropany mezi sebe? Já si myslím, že jsou hodně tolerantní, ale samozřejmě já jsem měla ohromnou výhodu v tom, že jsem byla tak mladá. Myslím si, že kdybych tam dneska třeba přišla ve svém věku, určitě i ve vyšším věku seš méně tolerantnější než ve 20 letech. Takže prostě ta přátelství se budovalo spoustu let, ale samozřejmě i jídlo. Tam je fantastická gastronomie, která je daná především čerstvostí těch surovin. Kdy prostě ta ryba je vytažená téměř okamžitě z vody a už jí hned jíš. Takže to je právě ta kvalita, kterou já právě vidím v tom, že člověk jí tam absolutně čerstvý potraviny, dýcháš tam prostě nádherně čerstvý vzduch, protože nejbližší pevnina je Keňa.
kde není žádný průmysl, který by nějak ten oceán znečistil. Takže prostě ta teplota a čistota oceánu, je to prostě mix ráj všeho, co samozřejmě je to ráj, samozřejmě lidé tam mají taky své starosti. Bylo by to povrchní říkat, že to je ráj, že jsou tam všichni jenom happy a funny, není to pravda. Je to jako v každé zemi, samozřejmě když tam pak člověk žije, tak vidíš i ty problémy těch místních obyvatel, jejich starosti, ale prostě přesto přeze všecko ta příroda tě tam tak nabije, že to nějak všecko dokážeš lépe zpracovat, i ty třeba lépe i ty starosti, i ty problémy. K tomu ráji přejdeme, protože o ráji se ještě zmíníme. Nicméně já jsem se chtěla ještě tě zeptat jenom na takový recept, nebo aspoň nějakou typický pokrm. Sejšovské. Mají něco typického sejšovaní? Kreolská kuchyně je úžasná, protože právě kreolská kuchyně maximálně využívá těch darů, které jim ta příroda dává. Takže samozřejmě ryby to je a vůbec plody moře, to je alfa a omega všeho. Ale paradoxně Sejšely mají vynikající kuřata. Je to daný tím, že ty kuřata prostě běhají venku. Myslíš kvalitou jako? Kvalitou a jedí ty kuřata prostě žerou zase třeba ryby vysušený a vlastně opět to maso kuřecí je naprosto, úplně má jinou chuť a to je hrozně paradoxní, že skoro všichni naši přátelé, kteří u nás doma na Sejšelách jedí kuře, tak ho neskutečně chválí. Říkají, že to je kuře, který nikdy v životě nejedli. Pak samozřejmě ovoce, tropické ovoce, to je kapitola sama pro sebe, o tom bych tady teďka dokázala mluvit asi tak hodinu minimálně. Taková zajímavost, která je, že některé druhy ovoce se jedí v nezralém stavu jako zelenina a ve zralém stavu jako ovoce. Příklad je třeba papája nebo mango, ze kterého se dá vlastně, když nastrouháš nezralou papáju najemno, rozehřej si olej, trošku dáš na to chili. Recept tak, Jany Štefánkové, poslouchejte. Ne, to je jenom taková úplná rychlovka, tak z toho vlastně rychle podusíš, dáš na to jemně nastrouhanou papáju a podusíš to, tak z toho máš vlastně čatný něco jako třeba přílohu, jako zelí. Ano. A je tam lehce toho chili, vím, že chili strašně krásně otevře chuťové pohárky, takže pak je člověk připravený na to konzumovat více chodů po sobě. No a samozřejmě jejich sladkosti jsou vynikající, protože strašně často vlastně vaří sladké brambory nebo třeba banány v medu, banány v kokosovém mléce. Takže to jsou prostě fakt vynikající sladkosti, které jsem nikdy jinde nejedla a jsou prostě domácí a jsou vynikající. No mě to zase evokuje tu Polynézi, protože já v podstatě všechno, co si ty tady jmenovala jako typické sejšelské, tak je i typické polynéské, to je zvláštní tedy, to budu muset potom pátrat, jak je to možné. Já si myslím, že to zvláštní není, já si myslím, že je to daný právě tou polohou, protože prostě Polynézie je v podobném pásmu, jako jsou Sejšely, takže tam rostou hodně podobné rostliny a pochopitelně ty lidi zase nevymýšlejí až tak úplně jiné recepty, takže já si myslím, že ani mě to nepřekvapuje, že to říkáš. Ne, ale já právě jako jsme asi si hodně blízké i v tom, že jak nás oslovila tahle ta kultura, mě právě na tom oslovila ta Polynézie, tobě ty Sejšely. Nicméně já to mám trošku horší, že to mám opravdu dál, jak jsme zmiňovali. Jani, my přejdeme ještě k tomu ráji, o kterém jsme mluvili, ale na závěr se tě ještě zeptám, kdy je tak nejlepší doba na Sejšely cestovat? Vlastně v průvodci se dočteš, že tam je sezona 12 měsíců v roce. Já mám nejoblíbenější měsíce, jsou druhá polovina října, celý listopad. Pak jsou krásné i Vánoce na Sejšelách, byť spousta lidí si to neumí představit. Jak slaví Vánoce Sejšelani? Sejšelani tím, že tam je vlastně 90% katolíků, tak jsou Vánoce hodně podobné těm naším. Takže hodně jsou podobné, lidé si tam zdobí stromky, palmy, jo. Vaří se tam, schází se rodiny, chodí se do kostela, takže jsou hodně podobné jejich Vánoce našim Vánocům. Takže Vánoce jsou tam kouzelné, trošičku možná malinko víc prší, ale vůbec to nevadí, tam ta sprcha vždycky přijde, akorát trošičku pročistí vzduch a už zase za chvilku je krásně slunečno. Jediný měsíce, vím, že si takhle naši přátelé stěžují, že třeba v květnu tam je docela velké horko, že tam docela kulminují horka a v srpnu bývá docela větrno. Ale není to zase nic tak dramatického, ale myslím si, že je docela škoda v létě, v našem evropském létě cestovat na Sejšely, když tady máme hezky. Takže asi možná ten srpen bych se tam třeba nevydávala. Já se nemůžu nezeptat, jsou tam rádi kluci na Vánoce? Trávíte tam Vánoce pravidelně? Trávíme tam Vánoce. Nechybí jim takový ty pravý český zasněžený Vánoce? Chybí, určitě chybí. Vím, že jste z Vysočiny, viď, tak tam ty Vánoce vypadají trošku nebo hodně odlišně.
ale víceméně my potom vždycky za dědou ještě jezdíme jo. oslavit ty Vánoce v lednu. Takže máte dvoje Takže Vánoce. Takže máme dvoje Vánoce a já si myslím, že si to ty děti o to víc užijou, že mají jo. dvoje Vánoce a jedny takhle tropický a druhý na Vysočině. Takže já si myslím, že děti se přizpůsobí tomu, jak to rodiče nastaví a když je klid a pohoda, tak si myslím, že jim je to jedno, kde jsou, hlavně když si to prostě všichni užijeme. My jsme mluvili s Janou o ráji a o ráji dál budeme pokračovat i tím, že Jana vlastně přímo v ráji bydlí. Jestli je to pravda, nevím, ale ten ostrov se tak jmenuje. Je to Eden ostrov, říkám to dobře, a je to dokonce o těch 116. ostrov Seychelles. Říkáš to úplně správně, ten ostrov se jmenuje Eden Island a je to vlastně takový, dá se říct, unikátní ostrov, je to umělý ostrov, na kterém dneska cizinci mohou nakupovat nemovitosti do osobního vlastnictví. Mně se ten projekt strašně moc od samého začátku líbil. Já jsem ho sledovala vlastně od té doby, co se začal nejdříve dělat vlastně ostrov jako takový a potom vlastně na něm teprve začal vznikat ten rezidenční projekt. A přijde mi to geniální projekt v tom, že vlastně cizinci, jak už jsem říkala, mohou nakupovat nemovitosti do osobního vlastnictví, ale přitom nijak neberou půdu původnímu obyvatelstvu, protože nekupují tam nemovitosti na hlavních ostrovech, na tom, kde by třeba lidi měli své vlastní pozemky, ale vlastně nakupují si relativně malé pozemky na umělém ostrově. Takže to je uměle vytvořený ostrov, nepropadne se? Nepropadne se, protože vlastně výhoda tohoto ostrova je ta, že jakoby vystupoval z oceánu 116. ostrov, který končil pod hladinou. Ano. A to znamená, že se vlastně jakoby už jenom dosypala určitá část, která je dneska nějaké 4 metry nad hladinou oceánu, což je dost vysoké, protože vlastně i dokonce Seychelles a Eden Island zažili tu ničivou tsunami, ano. která byla v Indonésii, takže ta průprava tam byla, že se vlastně ověřilo, že je to dostatečně vysoké, protože Seychelles nebyly nějak výrazně poznamenány a Eden Island nebyl poznamenán tsunami, takže to je i důležité vlastně pro nás, pro všechny, kteří tam žijeme. No a je to prostě zajímavý projekt v tom, že vlastně od samého začátku byl tvořen s tím, že na něm bude vlastně rezidenční bydlení. A taková zajímavost je, že každá nemovitost, i úplně ten nejmenší apartmán, má svoje vlastní parkování pro loď. Má výhled na oceán a má vlastně svoje parkování pro loď. Je to tak chytře prostě vymyšlené a postavené, že i ta nejmenší nemovitost si může prostě zakotvit svoji vlastní loď. A Janě, já se zeptám, nebo já to vím, ale ty mi na to odpovíš fundovaně. Ty jsi zástupce vlastně jako pro prodej, jestli tomu dobře rozumím, právě Edenu pro Českou republiku. Vlastně naše společnost Blink Blink získala zastoupení ano. pro prodej tohoto projektu v České republice, na Slovensku a v Polsku. Uh-huh. Takže máme vlastně na starosti tyhle ty tři země, kde děláme promo tomuto projektu a vlastně snažíme se zprostředkovat prodej lidem z České, Slovenské. Takže vlastně diváci, když bude mít někdo zájem ještě se dostat do ráje a do ráje s Janou, tak se může na tebe obrátit, najde. Určitě, ano, to budeme samozřejmě moc rádi. Děláme prezentace, takže strašně rádi se samozřejmě budeme tvým divákům věnovat a myslím si, že je to taková unikátní příležitost, protože ne každá cizí země umožňuje cizincům nakupovat do osobního vlastnictví, takže si myslím, že toto je takové unikátní spojení, že člověk může třeba zajistit svoji rodinu, svoje děti zase úplně v jiné destinaci a je to prostě zajímavé, protože Seychelles samozřejmě nabízejí spoustu možností, co tam člověk může dělat, opravdu tam si člověk dá tělo do pořádku, může zrelaxovat, mohou tam děti chodit do školy, je tam několik mezinárodních škol, takže těch příležitostí nebo těch důvodů, proč by lidé třeba tady ze střední Evropy mohli koupit nemovitost na Seychellách, těch důvodů je spousta. Je pravda, že nám to slunce čím dál víc chybí, že jo? Ty zimy bývají čím dál víc kruté. Já se zeptám na strukturu obyvatel toho ostrova. Jak převládá tam nějaký etnikum nebo... Vzhledem k tomu, že jeden z akcionářů je jeho Afričan, tak nejvíce lidí je tam právě z Jižní Afriky, ale je tam dneska 33 národností na tomto ostrově, takže je to prostě fakt mezinárodní strašně zajímavá. To je Babylon vlastně, to je neuvěřitelná komunita. Moc zajímavá komunita.
právě bezpečná komunita, je tam security vlastně 24 hodin denně. Prostě každý ten člověk, který tam je z té které země, má za sebou nějaký svůj biznis, příběh, rodinu, takže se tam prostě člověk setká s opravdu strašně moc zajímavými lidmi. Je tam spousta dětí, což zase je hrozná výhoda, když má člověk malé děti, takže ty děti tam spolu lítají, hrají si, komunikují už vlastně od mala v jiných jazycích, učí se toleranci k různým jiným kulturám a národům a to je to, co mě je tak strašně sympatické všeobecně na Seychelách. Na Seychelách nejsou vlastně žádné rasistické sklony a to je mi hrozně blízký. A já si myslím, že když tohle to někdo může předat svým dětem od dětství, tak je to strašná výhoda. Jani, chci se ještě zeptat vlastně, ty jsi mluvila právě o těch národech. Je to tak, že vlastně ty lidé, jak je velký vůbec teda ten ostrov, to jsem se chtěla zeptat hned na začátku a už jsem se tě nezeptala. Ale moje druhá otázka je, jako ty lidé to asi neobývají taky celoročně, nebo celoročně obývají tenhle ostrov? Někteří ano, někteří, protože tam je hodně i lidí, klientů třeba z východní Afriky, z některých takových těch zemí, které už třeba dneska nejsou úplně bezpečné pro některé. Některá vlastně etnika. Takže někteří ty lidé se tam vyloženě přestěhovali a řídí třeba ze Seychelles svoje biznesy. A jo, takže to není jako víkendový ostrov nebo v podstatě prázdninový ostrov, ale spíš je to opravdu taková ta rezidenční oblast. Je to rezidenční oblast, protože někteří klienti, jak říkáš, někteří tam žijí, někteří si to koupí pouze za účelem investice, to jsou hlavně Evropané, a pak to pronajímají třeba ty své nemovitosti. Takže je tam i vlastně společnost Rental Pool, která se o tyhle ty nemovitosti, které člověk nepoužívá celoročně, tak se i stará, takže je může vlastně za tebe pronajímat. Takže to je vlastně fajn, protože někdo nechce vlastně investovat, může si to i pronajmout, nebo je to vlastně dostupné pro spoustu těch oblastí je spoustu. A moje otázka, kterou položím znova, jak je to asi velké? Zhruba ten ostrov je veliký 45 hektarů. A což je dost velké. Výhoda toho je ta, že tam je vlastně na tomto ostrově i několik restaurací, je tam fitness centrum, jsou tam 4 pláže, takže i to je velikánská výhoda v tom, že člověk první třeba týden, 14 dnů vůbec ani nemusí ten ostrov opouštět. Navíc je spojen s hlavním ostrovem Mahé 300-metrovým mostem, takže jsi vlastně coby dup na hlavním ostrově, v hlavním městě, máš to blízko na letiště, takže odpadá nějaké to další cestování náročné v rámci třeba Seychelles. Takže ta lokalita je naprosto geniální a výhodná a strategická, protože samozřejmě, jak už jsem říkala, jsou tam i lidé, kteří tam odsaď pracují a řídí své biznisy, což samozřejmě je důležité být v kontaktu právě s tím hlavním městem a to máš pět minut autem. Takže prostě myslím si, že to je velice, velice chytrý projekt, který přilákal na Seychely spoustu zajímavých investorů, kteří třeba považovali nákup nemovitosti pouze jakýsi takový odrazový můstek, aby se rozhlédli, nadechli a hledali třeba i jiné možnosti i pro investice, což samozřejmě Seychely dneska hledají investory. Takže tato země se neuvěřitelně otevírá světu, zprofesionalizovala svoje služby. Říkala jsi, že infrastruktura je tam úžasná, že se zvyšuje, tak to je výborné. Ale i právě takové té právní infrastruktury, že prostě ta investice je bezpečná a prostě je to moderní země, která se otevřela světu a láká naprosto profesionálním způsobem investory. Takže tohle to je takový první krok, ten Eden Island, a prostě velice chytře tam dneska nashromáždili vlastně zajímavé lidi, kteří dneska už, jak říkám, hledají nové třeba možnosti investice. Včetně tebe. Řekneš nám, prosím tě, na tebe kontakt, kdyby měl někdo zájem? Určitě. Já bych asi doporučila tvým divákům, aby nás navštívili na našich webových stránkách www.bling.cz, kde jsou na nás veškeré kontakty, kde se vlastně dočtete i základní informace o Eden Islandu, kde už se potom prokliknete i na oficiální stránky Eden Islandu, což je www.edenisland.sc, psáno edenisland.sc. Vážení diváci, vyprávěli jsme si tady s Janou o ráji na zemi, o ostrově Eden a o Seychelách. Jani, já doufám, že se budou moci diváci s tebou i potkat na Seychelách, protože je doba plískanic, ošklivého počasí, bude nám chybět sluníčko, takže můžeme všechny pozvat právě do tvého ráje. Určitě budu moc ráda, samozřejmě netrávím tam celý rok, to zdaleka ne, ale pár měsíců v roce se tam vyskytuji, takže strašně ráda tam tvé diváky přivítám a případně jim Seychely ukážu. Děkuji za pozvání. My ti moc děkujeme za návštěvu, děkujeme a těšíme se příště. Na shledanou. Na shledanou.